Starý člověk už toho moc nepotřebuje, jenom trošku pochopení, úcty a lásky. Mám radost, mám velkou lásku přítelkyni. Co mi dělá radost, že jsou děti šťastný, zdraví. Mám radost toho, když mě navštívějí moje děti. Ty mojáži. Mám radost, že jsem chodím do diakonie. Mám největší radost to, že mám práci po druhé době. Já jsem právě strašně spokojený. Radost mám z toho, když jdeme do parku tady a povídáme si tam. Radost by mi udělalo sehnat nový bydlení. Jezdím rád. Takhle. Věci do koupele. Radost by mě udělala, kdybych dostala kosmetiku. Možná pekárna domácí. Aby jsme byli cisní stasní.